Takže jo lidi, já vás vítám u dalšího videa, je tady se mnou Pepis. A dneska se chceme vyjádřit k jedné kauze, jedná se to kolem jednoho nejmenovaného obchodu. Nebudu ho zmiňovat, aby zase nikdo nešířil nějaký fámy, že někomu děláme špatný jméno, i když se ten člověk vlastně dělá špatný jméno sám. Vyjádřili bychom se jedné věci, co se týče košíků, že prostě už někde jsme to zmiňovali, že když jdete do obchodu do jednoho, nebudeme zmiňovat, když si berete jednu věc, jdete si pro lízátko, pro plechovku, musíte si vzít košík. Problém s tím je neuvěřitelný. Dneska už se to docela dost rozjelo, už všichni ty, co jsou v našem věku, tak vědí. A každopádně my jsme ty hlavní, vlastně ty hlavní, takže slyšel jsem několik věcí, například řekni to, co se stalo s koblim, a že někdo říkal. No vlastně, jeden týpek vlastně si koupil koblihy a jo, prostě tak jako někam do práce nebo na výlet asi. A jo, do práce. A zapnul si tam prostě takhle jako to, na mobil prostě film, jel autem a prostě jenom řekl si, dám si koblihu a kouzlu do koblihy, tvrdé jak hovado. A měl pocit, že mu vypadnou všechny zuby, jo, vyházel to všechno a takhle to chodí, no, jednoho nemilého zákazníka. A řekl, že už tam nikdy nepůjde, nikdy tam nebylo. Jedná se, a my si dneska řekneme, vyjádříme se k tomu, podle mě je to úplná blbost, jestli si myslí, že člověk krade, když si nevezme košík, chodí tam furt, každý den si tam něco kupuje, a hlavně, lidi, kdo by kradl plechovku Coca-Colu za 14 korun, ty vole. Ještě, když je to prošlý. Takže my jsme si tady s Pepou řekli, že my jsme takový, který vám tady řeknu výpověď zákazníka, který je nespokojený. Každý jsme složili svoji a dáme si soutěž a vy napište do komentářích, kdo to bude mít lepší, a zároveň se dneska podíváme do obchodu, jak to tam bude probíhat teďka, a řekneme si hlavně nějaký i videa, co jsme natočili, a prostě uvidíte. No. Takže jo, jdu já, jo. Mám to tady napsaný, takže jmenuji se Bořek Vzácný, byl jsem pravidelným zákazníkem obchodu Milanovy klobásy. Vše se změnilo, když po mně chtěl zaměstnanec najednou nosit košík, i když jsem obchodem proletěl letem světem pro svou klobásu, kterou jsem si kupoval po dobu 2 let každý den, a žádný problém nebyl. Jediné, co se mi stalo, tak jsem spotřeboval hromadu toaletního papíru, asi to byl nějaký trik prodávat prošlé klobásy, abych ve stejném obchodu utrácel za 20 balení toaletního papíru a dělal obchodu větší biznis, i když jsem obchod a zaměstnance živil jen já. Když jsem obchod navštívil, když byla krize COVID-19, ale do obchodu jste mohli s rouškou. Jeden ze zaměstnanců smrkal do Tatranky Česká Opava. Z obchodu jsem i hned vystřelil jak CJ ze hry San Andreas a snažil jsem se dostat co nejdřív domů. Když jsem běžel po garážích u paneláku, tak jsem z garáží skákal jako Sparta a hned jsem se doma zavřel. Od té doby už do obchodu chodím jenom s plynovou maskou a ve speciálním obleku z obchodu ochrance.cz. Kamo, takže můžete psát, no teďka jde Pepa a pak si ukážeme ty videa. Jmenuji se Blažek Pospíchal a byl jsem zákazníkem obchodu s prošlými potravinami do doby, než jsem měl obrovskou zácpu. Jsem furt věřil v to, že nakupuji u dobrého obchodu. Od této chvíle jsem se rozčílil, vyrazil i hned do obchodu takovou rychlostí, že jsem stihl třikrát srazit moji škodovkou, třikrát značku v obchodu jsem zaměstnanci kuřecí šunku hodil na hlavu. Jednou jsem si kupoval koblihy, když jsem si doma pustil můj film, zabalil jsem se do deky a připravil koblihy. Tak jsem kouzl do jedné z nich, ale mi upadly zuby. Všechny zuby? Jo, všechny zuby. Byly totiž v mrazáku. V tom obchodu? Jo, v tom obchodu. Ten člověk, který prodal ty koblihy v nejmenovaném obchodu, dal do mrazáku a pak je prodával lidem. Od té doby se do obchodu vyhýbám 2 kilometry. Tak jste to slyšeli. Tohle jsou naše výpovědi, pište do komentářů, kdo měl lepší výpověď. My si ji případně necháme, kdyby byl nějaký problém. A vyrážíme do obchodu, ukážeme si, jestli budeme chtít košík, když jo, vezmeme si ten nejmenší a věc si vezmeme do ruky. Takže jo lidi, jdeme na to, dávejte lajky a odběry. A protože půlka z vás nedává. Právě chystáme merch, bude Marko Zlatokop 2, chystáme ještě video, kdy budeme vykupovat všechno a ještě show vánoční, těšte se na to a my jdeme, zatím.
lidi jdeme a vás sledujte, co nám řekne, ty vole, jsem z toho jako mega vystrpovaný. Koši. Každopádně lidi, mohli jste slyšet naše vtipný výpovědi, které jsme si udělali sami pro sebe, pro pobavení jako zákazník podobného obchodu. Každopádně dneska žádný problém nebyl, nevím, co se stalo, ale ještě předtím odpoledne to byl neskutečný bordel v tom obchodě, ty lidi lítali z toho v obchodu, skákali jak svarta a bylo to neskutečný, jo, lidi, takže... Ten, kdo s tím má taky problém, nesouhlasí s tím, ať se mi klidně ozve. Asi jsme se našli na stejné cestě prostě, že máme problém s tímhle s tím. Každopádně ukážeme si, kdy byl problém s tímhle s tím jednou. Jinak bych ukončil tady to video. Doufám, že se vám video líbilo. Dávejte lajky a odběry. Ať dosáhneme 200 odběrů. Bude merch. Těšte se na song, který tady vyjde. A na vánoční show. A ještě něco vyjde s klukama ze školy, co chystáme, až z Kurv TV. Co byl tady Pepis, my se s vámi loučíme a zdar. Čus.